Ahoj, vítám tě u webináře Jak komunikačně postavit silnou značku, i když nejsi brand strateg. Dneska ti ukážu, že u značky nezáleží jenom na logu, fontech nebo barvách, ale především na slovech, protože značka je to, co říkáš, komu to říkáš a jak se díky tomu ti lidi, kterým to říkáš, díky tobě cítí. A to je vlastně ten efekt, který ty potřebuješ vyvolat. A ten vyvoláváš právě tím, jaké příběhy sdílíš o své značce, jaké nabídky potom dáváš té komunitě na té její cestě. Když si vezmeme dvě značky se stejným produktem, rozhoduje právě jenom to jedno, jak o sobě mluvíš. Když máš Coca-Colu a když máš Fantu, tak každá v tobě vyvolává úplně jiný pocit. Fanta je taková sranda, je to spíš i nápoj, který si dají děti. Coca-Cola je taková ne vážnější, ale jsou tam víc pocity propojení, spojení a že si to dají jako už starší přátelé, ne úplně ty děti, ale víme, jak to chodí. Každopádně. Emoční dojem značky se tvoří textem dřív než vizuálem. To znamená, vždycky, když ty si tvoříš tu značku, tak by si měl nebo měla sednout a vlastně si sepsat, za čím si ta značka stojí, jaké jsou ty hodnoty. A tohle všechno vytváříš slovy a potom si vlastně vytvoříš takový claim, od kterého se to všechno odvíjí a od kterého se to všechno odpichuje. Když si vezmeme příklad dobrého a špatného claimu, tak ta první značka říká, jsme komplexní řešení pro účetnictví. Pod tím si moc nepředstavíš, kam až to komplexní řešení sahá. Je to vlastně velmi obecně řečené a ty nevíš, co to obsahuje. Až když půjdeš hlouběji zkoumat, tak zjistíš, že dobře dělají účetnictví, ale nedělají ho pro online podnikatele. A to je obrovský rozdíl. Když ti řeknou, zbavíme tě stresu z účetnictví, samozřejmě ještě nevíme, jestli je to pro online podnikatele, ale už je tam nějaký pocit, který ta značka vyvolává. To znamená, jako, že hodně ti ulehčíme, uděláme nějaké věci za tebe, to nebudeš muset dělat. Tohle vlastně podprahově ty tím textem vnímáš. A tohle je přesně to, co ty potřebuješ udělat se svýma slovama. Mít to hezké opravdu nestačí. Já jsem začínala úplně stejně, taky jsem měla pocit, že když budu psát hezký texty, což mi vždycky šlo, takže to bude stačit. Jo, že stačí nějaký nápad a ten hezky popsat. Ale zjistila jsem, že je to úplně o něčem jiným. Vždycky za mnou přišel klient, že se mu nedaří a třeba měl nádherně vizuálně zpracovaný brand, ale to, co tím brandem prezentoval, tak bylo vlastně prázdné. Takže tam jsme potom hledali způsob a ty příběhy, který ta značka může vyprávět, tak, aby to začalo fungovat. A pokud mě ještě neznáš, moje jméno je Petra, jsem copywriterka a taky zakladatelka copywritingové agentury Essency, kde právě pomáháme podnikatelům, malým značkám, díky strategickému obsahu dosahovat výsledků a mluvit přirozeně, a ne nátlakově. A kdykoliv ten klient měl pocit, že dobře, stačí tohle vzít a nějak to dát ven, tak se nám to vrátilo bez výsledků. Takže pak jsme hledali to, co spustí tu reakci u toho klienta. A ta reakce, která to spouští, to je ta emoce. A tu emoci potřebujeme nějakým způsobem dostat do textů. Ne všechny texty, které ty tvoříš pro svou značku, mají stejnou váhu. Ty nejdůležitější texty jsou vidět nejvíc. Stejně jako máš na webu nadpisy, podnadpisy, různá zvýraznění, nebo v e-mailu máš boldy potom, nebo používáš emotikony na sociálních sítích pro zvýraznění něčeho, co chceš říct. Tak to jsou ty texty, které ty chceš, aby ty lidi primárně viděli. Ty je dáváš víc na odiv a oni si jich všímají nejvíc. Zároveň jsou to texty,
které jsou vidět jako první. Protože ty první texty, které já uvidím, tak rozhodnou o tom, jestli já vlastně půjdu dál, jestli udělám další krok na tom webu a prokliknu se na další stránku, jestli já dám follow tvému účtu na Instagramu nebo na LinkedIn a tak dál. To znamená, ty texty, které jsou nejvíc vidět, tak jsou nejdůležitější a těm by si vlastně měl nebo měla věnovat tu největší pozornost. Takže pojďme se na ně podívat postupně a dáme si k tomu i nějaký příklady, abys přesně viděl či viděla, jakým způsobem si ty texty i ty můžeš přepsat. Tenhle webinář ti dá teoretický základ a spoustu příkladů. A je samozřejmě na tobě tohle vzít a aplikovat to na svoje podnikání, na svoji značku. Jenže bez zpětné vazby se to dělá vlastně špatně, protože ty nevíš, jestli si přesně pochopil či pochopila to, co ti tady říkám a přeneslo se to do těch textů. Právě proto tady k tomu webináři vznikla ještě 7denní výzva. A tam si teda můžeš každý den vytvořit jeden text a nechat si na něj dát mini feedback. A pojďme se vrhnout na claim, což je vlastně ten úplně nejdůležitější text. Je to podpis tvojí značky. A tenhle podpis tvojí značky budeš mít, když si ho dobře připravíš, a minimálně 2 roky, klidně. S klientama jsme třeba claimy měnili právě až po 2-3 letech, vždycky ve chvíli, kdy udělali nějakou opravdu obrovskou změnu. Třeba to byla podnikatelka a pak založila firmu. A do té firmy vlastně si to přenesla, ten claim, ale pak jí narostl tým a rozšířily se služby a rozšířily se produkty a vydefinoval se jí ten směr ještě víc. Takže potom jsme měnili některé části toho claimu, ale ne úplně celý ten claim, protože byl velmi dobře udělaný. Takže u claimu máš prostor opravdu na nějaký trvalý text. Co má dobrý claim obsahovat? Měl by obsahovat cílovku, pro koho tady jsi, nějakou konkrétní skupinu lidí. Potom samozřejmě, co ta skupina lidí řeší, s čím jim vlastně pomáháš. Zároveň by tam měl být náznak nějakého výsledku či benefitu. To znamená, co díky tobě získají, co z toho budou mít, když se pustí do spolupráce s tebou. Pak nějaký tón značky by z toho měl být patrný. Takže styl, jakým to říkáš, máš spíš takovou značku, která je klidná, nebo je to naopak rebel, nebo je to expert, nebo je to někdo, kdo hodně motivuje, je tam takový jako přístup hrdina. A hlavně by měl být ten claim jasný. Během 2-3 sekund by mělo být naprosto jasný, co mi nabízíš a s čím mi pomůžeš. Dáme si příklady. Tak, první je jasný, takový a úplně jednoduchý. Pomáhám ženám přestat bojovat s jídlem, cítit se lehce a žít naplno. Jak vidíš, nejsou tady žádný nadnesený slova, žádný přehánění. Je to řečeno tak, jak to je, a když si to přečteš, tak je ti to opravdu jasný. Můžeš ale taky použít, pokud pracuješ pro nějaký specifický níž, právě ještě větší zacílení. Výživa pro zaneprázdněné mámy, co nechtějí další dietu. Takže tady už je ta specifická cílová skupina. A nebo můžeš použít přístup, který jde proti něčemu. Jo? Že si proti právě výčitkám a počítání kalorií. Takže učím jíst fitnessky bez výčitek a bez počítání kalorií. Takže ještě už je specifikovan. Proto, aby si to vytvořil či vytvořila, je tady rychloformule, která ti s tím pomůže. Pomáhám komu vyřešit co, aby dosáhl nějakého výsledku. A úplně to takhle stačí, když si to stanovíš, nemusí to znít nějak extrémně prodejně, marketingově. Tady právě spousta lidí si to plete, claim a slogan. Claim je vlastně ten tvůj podpis. A to, co jsme teď řekli, obsahuje, je strategický, dlouhodobý, stabilní, nemusíš ho měnit
s každou kampaní. Slogan je právě chytlavá hláška spíš do kampaní a vychází právě z toho claimu. A je to vždycky, obsahuje jakoby nějaké určité téma, které máš určené pro tu kampaň. A může se častěji měnit. Jo, já mám pro svou značku taky jeden daný jasný claim, který dodržuju. Zakládám ho na tom, že tvoříme strategický obsah, který má výsledky. A pak už z toho mám nějaké slogany, jako třeba značka není logo, nebo značka nezačíná logem, ale slovem, což je jeden z těch sloganů, který už tady dneska zazněl. Takže, jak vidíš, je to opravdu o tom stanovit si jedno, ten claim, a z toho potom můžou vznikat další texty. Když máme claim, tak ty ho můžeš přenést do svého bio nebo úvodního představení. Bio máš na Instagramu, můžeš to taky ale využít pro headline na LinkedInu, to taky takový ten krátký popis hnedka pod tvojí úvodní fotkou a bannerem. A tady v těch místech by si měl nebo měla mluvit o tom, kdo jsi, jaká je tvoje role, pozice nebo specializace, samozřejmě zase komu pomáháš, můžeš zmínit nějakou konkrétní cílovou skupinu, co díky tobě získají. Z velké části právě tady to už máš obsažené v tom tvém claimu, to znamená, můžeš ho použít. A pokud je tam ještě místo, tak tam komunikuj i výsledky, jako třeba počet klientů, studentů, kolik vyděláváš, pokud je to relevantní pro tvé podnikání, jako třeba pro ty, co učí, jak prodávat a jak si vydělat, tak tam to relevantní samozřejmě je. Nebo jestli si vyhrál nějaké ocenění, jestli jsi autorem nějaké knihy, nějaké publikace. A potom taky přidej výzvu k akci. Na to se často zapomíná a ta by měla hned tady být, protože díky tomu, že ty ji sem dáš, už tady do toho krátkého úvodního představení, tak ty lidi ví, co je ta nejdůležitější výzva k akci, ten další krok na té jejich cestě. Tak, dáme si příklady. Pro Instagram, kde máme 150 znaků, a tam máme svatební fotografku, takže rovnou je to specifikované, že je to svatební fotografka, nemáme tam jenom, že fotí, a má tam taky své jméno. Na Instagramu máš vlastně hodně málo místa a proto s ním nakládej velmi strategicky. A pokud nemáš svoje jméno či příjmení rovnou už dané právě v tom handlu, v tom zavináč, jak vždycky někomu posíláš, když říkáš, že kde tě má najít na Instagramu, tak si to jméno dej minimálně do toho prvního řádku, který máš na Instagramu, a potom ten popisek pod tím. Zachytím emoce, ne pózy, pomáhám páru uchovat ten den tak, jak ho cítili. Takže tady už máme, komu pomáhá, je jasné, že to je svatební fotografka, dosáhnout jakého výsledku a jakým způsobem to dělá. Rezervuj termín. Ještě by tady mohlo být, pokud by se nám to tam samozřejmě znakově vešlo, kolik má třeba volných míst na tuhle sezónu, kdy má nejbližší volný termín, nebo naopak, kolik párů už vyfotila. Nebo třeba jestli vyhrála nějakou cenu. Na LinkedInu máme trošku víc znaků, o 70 víc, což je skvělý bonus. A tam máme brand fotografka, pomáhám podnikatelkám, vyprávět příběh značky skrze autentické fotky, které prodávají. Takže tohle je zase nějaký ten claim. Počet klientů, autorka kurzu fotky, co mluví. Když si to porovnáš, tak tady se ti vejde zkrátka víc znaků a můžeš se tady trošku rozmáchnout. Na tom Instagramu je to trošku horší. Na Instagramu ti vždycky doporučuji dávat výzvu k akci, protože hned pod tím máš vlastně možnost se prokliknout někam dál. U LinkedInu můžeš třeba, ještě pokud bys to sem vešlo, dát, jak tě mají oslovit, ale většinou tady to si děláš právě v tom delším popisku pod tím. Na Instagramu žádný další popisek nemáme, tam už máme rovnou feed. U LinkedInu je to možné tohle CTA přenést ještě o kousek dál. Tak, zase.
Tohle bio, úvodní představení, je trošku náročnější disciplína, protože tam máš omezený počet znaků. Věřím ale, že to zvládneš a zkus si to vytvořit v druhém dni a uvidíme, jak se ti tam ten claim propíše. Pojďme dál. To, co jsme teď řekli, claim a úvodní představení, jsou takové texty, které ty budeš používat delší dobu. Ten claim klidně 2 roky, a úvodní představení, dejme tomu, bych chtěla doporučit měnit třeba jednou za půl roku, protože většinou za půl roku se ve svém podnikání posuneš, něco z maličko se změní, změníš trošku nabídku a určitě pokud máš kampaně, tak měň to CTA každou kampaň. Teď už se ale přesouváme k textům, které jsou důležité, ale kterých budeš tvořit opravdu hodně a které budeš střídat neustále. Ty už nejsou tak trvalé. Jsou to headliny. Ty headliny jsou první věty, které ten člověk uvidí. A to vlastně ve všech textech, které produkuješ. To znamená, u blogového článku je to nadpis, když ho otevřu, tak je to ta první věta, nebo celkově ten první odstavec by měl být takový jeden dlouhý headline, ve kterém si přečtu, co tam vlastně získám. A potom v tom blogovém článku máš několik mezinadpisů a to jsou taky samy o sobě headliny. Takže tohle všechno v rámci jednoho textu tvoří ty headliny, které jsou hodně důležitý, protože drží tu pozornost, zaujmou a vedou mě k tomu, že budu chtít číst dál. U sítí jsou to právě v příspěvcích. Buď první věta na grafice, nebo první věta ve videu. U potom psaného textu je to samozřejmě zase ta první věta, ale ber to tak, že těch headlinů třeba pro jeden příspěvek potřebuješ vytvořit několik, právě proto, aby každý odstavec třeba začínal něčím zajímavým nebo mě nějakým způsobem zaujal. Ale vždycky úplně to první věta v příspěvku, první věta v grafice a tak dále, tak tam si vždycky s tím dej největší práci. Headliny jsou taková vyšší dívčí. Spousta copywriterů je taky neumí používat a dělá jim to problém. To znamená, pokud ti to teď nejde, tak z toho vůbec neděs. Existuje spousta různých formulí, které ti s tím pomůžou. Já ti ale doporučuji se ty headliny opravdu velmi dobře naučit používat. Ze začátku můžeš používat jenom pár, který ti pomůžou ten obsah naboostovat a později přidávat třeba další. Ale doporučuji ti pochopit, jak to vlastně funguje, jak je vlastně tvořit, aby se nemusela spolíhat jenom právě na ty formulky. A tohle tě naučím v kurzu od nadpisu k nákupu, kde právě jdeme k té mechanice toho, jak to funguje a vyzkoušíš si, co se tobě líbí, co ladí s tebou, s tvojí značkou a komunitou a ten styl potom můžeš používat. Co ti můžu už teď říct, tak tady to jsou takové top 3, které fungují úplně nejlíp, hlavně třeba v předmětech e-mailů a jsou to čísla, ale nejsou to čísla typu 3 způsoby, 3 typy jak. To už jsou texty, které jsme používali před 10 lety, tam to fungovalo, dneska už s tím nikoho nenadchneš, takže tam už potřebuješ dneska dávat spíš nějaký konkrétní příběh, který je zatím. Jak jsem ušetřila 20 hodin týdně bez jediného plánovacího nástroje. Takže máme tam tu číslovku, je to omezené, to znamená, já si můžu jasně představit, co od toho vlastně mám očekávat, jak moc mi to pomůže, co přesně díky tomu získám. Proto ty číslovky fungují velmi dobře. Nebo jak mi 5 dnů offline zachránil biznis. Zase to samé, ale už je v tom náznak nějakého příběhu a něčeho lákavého. Proto tohle funguje jako celek. Další věcí, která výborně funguje, je otázka, kterou má klient v hlavě.
Proč se mi to pořád opakuje, i když na sobě makám? Jak to, že ostatní zvládají víc a vypadají přitom v klidu? Ber to ale tak, že tahle otázka musí pocházet spíš od klienta, ne od tebe. To znamená, měla by to být přesně tak, jak si ji klient klade. Pokud děláš teda konzultace, tak si tyhle otázky zapisuj. Případně jdi na nějaká fóra nebo kde vlastně se svojí komunitou komunikuješ a nebo i z referencí tady to můžeš vytahat a používej to ve svém obsahu. Otázka by měla právě být o tom vnitřním dialogu, o tom vnitřním konfliktu a neměl by tam být žádný vyučovací tón, neměl by tam být žádný káravý tón z tvojí strany. Pak to dobře zafunguje. No a nebo kontroverze, ta fungovala vždycky, ale nesmíš lhát, musí být pravdivá. Motivace je přeceňovaná, potřebuješ něco jiného. To znamená, já tady používám kontrast typu všichni říkají, že se to má nějak dělat, ale pravda je úplně jiná a dáváš tu svoji pravdu. Takže ty bereš nějaký zažitý prvek, nějaký zažitý úzus a jako třeba tvůj problém, nebo všichni říkají, nemám dost času, nestíhám to, chybíme čas. Tak ty řekneš, tvůj problém není ten nedostatek času, ale naopak je to přemíra kontroly, jo? A dáš tam nějaký protiklad. Díky tomu budeš tvořit zajímavé headliny, které samy o sobě už obsahují nějaký příběh. Tady jsem ti připravila nějaký 3 takový mini šablony, které taky ještě můžeš použít a fungují napříč obory. Takže příklad, jo, jak si najít čas na rodinu, práci i koníčky, i když máš jen 24 hodin denně. Takže jak něco udělat, když a dáš tam nějakou podmínku, proč si ten člověk myslí, že to třeba nejde. Přestala jsem lidem říkat ano, přestala jsem teda něco dělat a konečně se mi začalo dařit. Jaký to byl výsledek? Tady to je vyloženě o nějakém příběhu. Pravý důvod, proč ti afirmace nefungují a co místo nich zabírá. Takže zase tady je znát ten kontrast, ta kontroverze. Ve chvíli, kdy zaujmeš tím nadpisem, tím headlinem, tak se ten člověk s tebou prokousá tím textem dál. A ty mu povyprávíš nějaký příběh a pak bys mu měl či měla dát nabídku, protože jsme podnikatelé a prodáváme. A tady už jde opravdu o peníze. Spousta lidí si to ale představí tu nabídku tak, že je to něco nepříjemného, necítí se v tom vůbec dobře, a mají pocit, že musí přesvědčovat, ale ber to tak, že přesvědčovat právě vůbec nemusíš. Tím úkolem je pojmenovat to, co ten člověk na druhé straně, ten tvůj klient cítí a ukázat mu cestu, která mu uleví. Cestu, po které může jít dál, tu správnou cestu, tak jak tohle vyřešit. Tady můžeš použít úplně jednoduchou 3krokovou formuli. Tuhle formuli můžeš využívat pro všechny typy textů, které píšeš. Maily, příspěvky i na prodejní stránky. Nikdy s ní neuděláš chybu. Je to problém, řešení a cesta dál. Nejdřív pojmenuješ, co ten člověk zažívá. Ale ber to tak, že neříkej obecně, jsi frustrovaná, jsi unavená, ale potřebuješ tam dát právě konkrétní emoční situaci. Příklad si ještě ukážeme. Potom dáš řešení, ukážeš, jak to tvoje služba nebo produkt vlastně změní a dáš mu jasný krok, co dělat dál. Opět s tím CTA dalším krokem, call to action, výzvou k akci, bývá taky problém. Spousta lidí se bojí do toho příspěvku vlastně tu výzvu dát, protože zase možná ještě nabídne nějakou konzultaci, ale pak se bojí říct, kde teda je ta možnost si tu konzultaci objednat. Tady zatím cítíš už, že texty, psaní textů není jenom o tom mechanicky umět něco vlastně napsat, ale je to hodně o tobě a o tom, čeho ty se obáváš
z čeho máš strach. A tohle všechno, co se v tobě odehrává, ta emoční bouře, se promítá do těch textů. Takže ty, když jdeš psát, tak ti doporučuji, aby si opravdu stál či stála za těmi svými produkty a aby si vlastně řekla, že je to v pořádku a že teď jdeš ukazovat cestu dál, že to své publikum vlastně vedeš na té jejich cestě k nějakému cíli. A pokud ti tohle pomůže a pokud ti to uklidní, tak potom jdi psát ty texty, protože pak k něm budeš přistupovat s úplně jinou energií. No a k tomu se váže i ta výzva k akci, která vlastně není rozkazem, ale ber to spíš jako pozvánku na další krok, který prostě dává na té cestě smysl. Vůbec nepoužívej slova jako kup si. Takový slova v tvých textech vůbec nemusí být. A může to být naopak klikni, napiš, stáhni, přihlas se. Může to být takový předkrok, mezikrok, jo, anebo přidej se. Zajistí si svoje místo, rezervuj si svoje místo. Je to jasně a bez tlaku. Veškerá slova, která my používáme, tak mají právě v sobě nějaký emoční zabarvení. Takže když budeš používat tady ty slova, které přesto vedou k té akci, ale nebudou to ty slova ty neoblíbený, tak si myslím, že svýma textama zase pokročíš o kus dál. Pojďme si na příklady. Máme právničku pro podnikatelky. Problém. Máš online business, roste ti komunita, ale smlouvy si řešila jen podle vzoru z Google a v koutku duše víš, že by ti jedna špatná spolupráce mohla všechno zbořit. Tady popisujeme úplně přesnou situaci, to, co se odehrává v té klientce, té právničky, to, jakým způsobem vlastně ona se bojí nějaké situace. Není tady řečeno, jsi frustrovaná z toho, že nemáš smlouvy od právníka. Ale je tady přesně popsaný z druhé strany emočně, proč, je tam to proč se ona toho bojí. Řešením pomůžu ti nastavit právní ochranu tak, aby si mohla soustředit na svůj růst, ne na to, kdo ti ve smlouvě najde chybu. Že zase tady dávám rovnou už ten benefit, co jí to přinese. Cesta dál, rezervuj si mini konzultaci zdarma a pojď dát tvému podnikání právní jistotu. Tak, to call to action tady má dvě části. To první je, co má udělat ten člověk přesně, jo, jakým způsobem se k tomu vlastně dostane, že to má rezervovat. A ta druhá část, ta obsahuje zase nějaký benefit té cesty dál. Jo, tam vlastně ještě emočně to podpoříš. Jdeme na druhý příklad. Realitní makléřky. Prodávat byt po babičce není jen o číslech, je to spousta emocí, papíru a nejistoty, jestli ho neprodáš pod cenou. Zase emoční obraz. Řešení. Pomůžu ti projít celým procesem v klidu od stanovení ceny po podepsanou smlouvu. Každý krok má svůj smysl a ty ho pochopíš. V tom řešení ta realitní makléřka vlastně chytře komunikuje jednu věc. Když takhle nebo většinou to u realitních makléřů chodívá tak, že ty lidi k ním nechtějí, protože nemají úplně jasno, co se bude dít, za co vlastně platí, proč by se tohle mělo dělat a tamto by se nemělo dělat. Spousta věcí jim tam nedává smysl a je to proto, že jim to ten člověk vlastně neřekne. Takže tady ta realitní makléřka komunikuje především svůj přístup, že vlastně je tou cestou provázet a všechno jim vysvětlí. To znamená, že ten člověk tam nebude mít ty nejistoty, ale naopak si bude jistý, co ho čeká. Tohle je taky moc důležitý. A tohle ti můžu potvrdit, že platí i u mých klientů, že když bych jim jenom hodila text a řekla, tady to máš, tak je to málo. Já jim potřebuju říct, proč zrovna tenhle text bude fungovat a jak. A vysvětlit jim to, tak aby oni to chápali. Aby potom do těch textů nešli a nepřepisovali je, protože můžou z těch textů dát pryč ty důležité věci. Přesně ty věci, o kterých se tady bavíme. Protože každý to slovo, který do těch textů dávám, má svůj smysl.
A cesta dál, napiš mi zprávu s textem bit a domluvíme si nezávaznou konzultaci. Jo, tak tady je to trošku zkrácený. Tuhle formulku můžeš teda používat kdykoliv, kdekoliv, i třeba, když budeš s někým mluvit. Každopádně po čase můžeš ztratit inspiraci. Takovýchhle formulí existují stovky. Já mám nějaký arzenál svých nejoblíbenějších a nejúčinnějších a ten s tebou právě sdílím taky v kurzu od nadpisu k nákupu, kde vlastně získáš spoustu dalších přístupů, jak o svém tématu psát. Teď přecházíme na ministory. Ministory je vlastně takový krátký osobní příběh, který o tobě prozradí, že rozumíš problému, o kterém mluvíš, že jsi prošla taky tou změnou a že díky tomu dnes pomáháš druhým. Je možný, že ty si nezačínal či nezačínala tam, kde tvůj klient. Já jako copywriter jsem neměla problém s tím psát. Ale mám spoustu příběhů, kde prožívám úplně to samé, co moji klienti. A to jsou přesně ty ministory, ty mini příběhy, které já můžu vyprávět o sobě. A pro každé téma, které se svým klientem řešíš, ty si tam můžeš u sebe nebo u svých klientů jiných najít nějakou paralelu, nějaký krátký příběh a použít to ve svých textech. Protože tím osobním příběhem ty vlastně o sobě říkáš, že jsi expert, aniž bys o sobě řekl, že jsi expert. A tohle je moc důležitý. Když já přijdu a řeknu, já jsem specialistka na texty, tak nedoložím to žádným důkazem a nedoložím to žádným příběhem, ničím, tak mi ten člověk na druhé straně nemusí vůbec věřit. Ale těma osobníma příběhama, což je něco, co jsme prožili a proto o tom vyprávíme, tak si tu důvěru získáváš. A důvěra je klíčová pro to, aby si prodával či prodávala. Ty ministory použiješ v příspěvcích, mailech i na prodejní stránce právě k tomu, abys nabídce dodal či dodal tvůj autentický pohled. A takovýhle krátký malý příběh můžeš právě použít v každém příspěvku a v každém e-mailu. A tím dosáhneš toho, že bude tvůj text čtivější a že se ty lidi budou cítit tobě blíž. Zase tady máme nějakou 3krokovou formuli. Tak, první bod je problém nebo začátek. Kde jsi byla nebo co jsi cítila na začátku, co jsi prožívala. Zlom nebo aha moment. Co se změnilo, co jsi pochopila. No a pak výsledek, nějaké poučení. Co ti to dalo, jak to dnes pomáhá tvým klientům. To znamená, ty jsi tady hrdinou toho příběhu a vyprávíš nějakou hrdinskou cestu, že se na začátku potýkal s problémy, pak něco na té cestě pochopil a díky tomu získal nějaký výsledek. Dáme si příklady. Výživová poradkyně. Roky jsem počítala každé sousto a trestala se za každý prohřešek. A až když jsem přestala bojovat se svým tělem, začala jsem konečně žít svobodně. Dnes učím ženy, že zdravý vztah k jídlu nezačíná dietou, ale laskavostí k sobě. Marketingová mentorka. Když jsem psala první texty, snažila jsem se znít jako všichni ostatní. Byla jsem neviditelná, i když jsem dřela hodiny. Až když jsem začala psát po svém, přišly výsledky. Teď to učím je ostatní. Tak, když se podíváme tady na ty dva příběhy, tak co ty klienti prožívají? Oni taky počítají každé to sousto a trestají se. A chtějí přestat bojovat se svým tělem. Ale ještě se k tomu neodhodlali. Ta výživová poradkyně jim vlastně ukazuje, že když do toho boje půjdou, takže to přinese ty výsledky. Tady u psaní těch textů snažila jsem se znít jako všichni ostatní. Velmi častý problém zase. Řeší ho spousta klientů, proto o něm ten člověk mluví. Byla jsem neviditelná, taky se takhle spousta lidí cítí. Až když jsem začala psát po svém, aha, to je to řešení, ale jak mám psát po svém? A právě s tím ti pomůže. Jo, takže tohle, jak vidíš, úplně jednoduše tam zasadíš
to, co ten klient prožívá a vyprávíš ten příběh ty ze svého úhlu pohledu, případně z pohledu toho klienta. Ta samý je tady. Dlouho jsem si myslela, že musím mít všechno pod kontrolou a plán na každý den. Jenže tlak a perfekcionismus mě dovedly k vyhoření. To znamená, tady mluvíme k člověku, který už je na hranici toho vyhoření. Dnes pomáhám ženám najít rovnováhu, i když svět kolem nich běží dál. Ty příběhy by měly být samozřejmě pravdivé. Nikdy by sis neměla ty příběhy vymýšlet. A věřím, že vždycky se ty příběhy dají pro každé téma najít a nemusí to být úplně 100% totožné s tím, jak se o tom vyjadřuje ten klient nebo jak to přesně prožívá ten klient. Ale většinou se tam třeba v nějakých 70% prolnete, i když budeš vyprávět ten příběh trošku jinak. To znamená, třeba ta marketingová mentorka se nemusela cítit neviditelná, tak se třeba cítí ten její klient, ale ona se mohla cítit nevyslyšená, nebo se mohla cítit upozaděná. Jo, už tam je zatím jiná emoce, ale pořád je to něco, co z části prožíváme všichni. Tak, teď jsme si řekli o spoustě textech, tak jak vlastně fungují. A máme tady ale i nějaké věci, které nefungují. A tohle jsou za mě top 3, které vidím tak v 80% textů všude kolem. I dnes a ano, i s umělou inteligencí. Protože když ty té umělé inteligenci neřekneš, co nemá dělat, tak ona neví, že to nemá dělat, tak ti to tam dá. A pokud nevíš, neznáš ty pravidla správného tvoření textů, tak se ti může stát, že to v těch textech necháš, že té inteligenci umělé uvěříš. Takže dávej si pozor na to, aby to nebylo příliš obecné. Pomáhám lidem zlepšit život. Vůbec nevím, kdo jsi, vůbec nevím, s čím mi pomůžeš. Nebo jsou ty texty plné klišé. Komplexní služby, o těch už jsme mluvili, moderní přístup je dalším skvělým příkladem, takže to taky nechceme slyšet. A nebo absolutní transformace. Taky, to jsou takové už přehnané výrazy, které mi vlastně neřeknou, ale co získám. Taky si dej pozor na to, že tam, kde říkáš já, tak bys měl vlastně používat ty. Já nabízím konzultace, úplně nezní pro klientsky. Lepší je, pomůžu ti vyřešit to, co tě teď pálí. Je to to samé, ale řečeno z jiného úhlu pohledu. Takže nemluv o sobě, ale mluv o klientech. Všechny ty texty, které jsme teď prošli, i když tam byl mini příběh o tobě, i když tam byla tvoje nabídka, i když tam byl claim tvojí značky, tak nikdy bys tam neměl mluvit o sobě, používat to já, ale mluvit na klienta. Mluvit o něm, o tom, co potřebuje on. Protože ta značka, ano, i když za ní dýcháš a tvoříš ji ty, tak je tady pořád pro ty klienty. Takže na tohle nezapomínej a vždycky tam zkoušej tu perspektivu obrátit. I v těch příbězích, který vlastně vyprávíš o sobě, tak ale vlastně tam mluvíš o tom klientovi, protože on se v tom dokáže vidět. A ve chvíli, kdy už ten příběh dopovíš, tak už se potřebuješ zase obracet na něj. Tak, teď jsem tady na tebe navalila spoustu věcí a může být ze začátku těžký se vyznat v tom, co začít dělat jako první. Já ti doporučuji, jak začít měnit nebo jak začít vylepšovat své texty a je vlastně jedno, jestli začínáš asi úplně na začátku, jestli už máš něco za sebou, anebo jestli si pokročilý. Tohle jsou texty, které ty potřebuješ pravidelně revidovat, pravidelně měnit a pravidelně na nich pracovat a vylepšovat je. Proto ti doporučuji, nedělej všechno najednou, ale začni klidně jedním textem denně. Právě k tomu je tady ta 7denní výzva Texty pro značku, kdy si každý den vyzkoušíš jeden malý text, trošku se s tím seznámíš, zapracuješ na tom a postupně
to tam začne se propisovat automaticky do toho tvýho počínání každodenního s těmi texty. A pokud chceš jít hlouběji, tak je tady kurz od nadpisu k nákupu, kde právě všechny tyhle texty, které jsme řešili, probíráme a kde tě naučím psát ne tak, že budeš prostě produkovat stovky textů, ale tím textem vést. Protože to je to, co ty dneska potřebuješ dělat. Marketing se mění, řekla bych, dnes už každý den, možná každou hodinu a ty potřebuješ na to reagovat velmi pružně. Co fungovalo před 10 lety, jako třeba 7 typů, tak dneska už nám to přijde jakože úplně k smíchu. Co funguje dneska, jsou právě ty texty, které mají nějakou hlubokou myšlenku a které mě vedou k nějaké transformaci. Jsou to texty, ke kterým se ten klient bude vracet rád a ne kvůli tomu, že tam dáváš nějaký edukativní tipy, ale kvůli tomu, že se mu líbí tvoje názory, že se mu líbí, za čím si vlastně ta tvoje značka stojí. To znamená, ty se potřebuješ stát lídrem svojí značky a jako lídr vést i to publikum k nějaké změně, k nějaké proměně. A tohle potřebuješ dát do těch textů a přesně o tom je kurz od nadpisu k nákupu, kde tady to podrobně projdeme a řekneme si, na jakých textech teda, nebo na jakých textech záleží, už víš, ale jak to psát tak, aby si tím textem vedl či vedla. Pokud jsi došel či došla až sem, tak ti gratuluju. Pro svoje texty si dneska udělal či udělala víc než většina lidí okolo tebe. A jak už víš, značka teda nestojí na logu, ale měla bys začít jazykem. Protože značka, která mluví jasně, se nemusí úplně prodávat, přesvědčovat. Nemusí dávat miliony slev. Ale lidé ji chtějí číst sami, lidé ji chtějí slyšet sami a lidé se k ní vrací. Takže teď je to na tobě. Těším se na tebe v 7denní výzvě anebo přímo v kurzu od nadpisu k nákupu. Měj se krásně a ať ti to píše.